Jednoho rána babička se vzbudí, plést ji začíná. Plete, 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 pejsek kolem ní pobíhá. Babička se rozčílí, píchne ho jehlicí, pejsek do oblohy vyskočí a zase propadne zpátky. Babička dráždí psa, babička dráždí psa, slyším to, jau vajs, hafi haf. Babička píchne ho do nohy, píchne ho do ocasu, píchne ho do čeniku, píchne ho do oka. Babička dráždí psa, babička dráždí psa, už je celý popíchaný, pak na plastičky hledá, jau vajs, hafi haf, štěká pejsek, au, viu, policajti jedou. Policajti přijedou a slyší hafi jau, babičko dráždíte psa, babičko dráždíte psa. Babička se rozčilí, babička dráždí policajty, jehlice je jako upír, už má 2 zásahy. Policajti křičí, au, babička je píchá do ucha a do nohy a do hlavy a do břicha a do služební čepice a do ruky. Jasná doktorka, čo upír, že chce jim brát krev? Radši rychle ujedou. Písnička babička dráždí psa. Dítě nešťastný, taková půvabná dívenka, 8letá a takovej horor ty nám tady předvedla. Já mám z toho hrůzu ještě teď. Janka? Jana? Janka? Jana. No. Podľa mňa, ja som normálne... Takto podľa mňa začínala v detstve aj Lady Gaga. A vidíš, čo z nej vyrástlo. No.